Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 15b, strana 14, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlížej a napiš. Prohlížím ciferníky, vidím, že všechny velké ručičky směřují nahoru, na dvanáctku, takže všechny hodiny ukazují celou hodinu. Malé ručičky ukazují na nějaká čísla a proto také poznáme, kolik hodin tyto ciferníky ukazují. Takže velká ručička nahoru na dvanáctku, malá na osmičku, na těchto hodinách je osm hodin. Malá ručička ukazuje na dvojku, tento ciferník ukazuje dvě hodiny. Malá ručička ukazuje na devítku. Na těchto hodinách je 9 hodin. Malá ručička ukazuje na čtyřku, na těchto hodinách jsou 4 hodiny. Malá na trojku, velká na dvanáctku, nahoru 3 hodiny. Myslím, že tohle to jste pochopili a je to pro vás lehké, takže i ten druhý řádek dodělejte sami.